No, děkuji. Moc se omlouvám za zmatek na úvod, snad už nebudu zlobit s technikou. Já nemám úplně ideální signál, tak se na radu ajťáku zmizím z obrazu. Já bych chtěl poděkovat za pozvání na dnešní debatu. Chtěl bych pozdravit kolegy panelisty a zdravím taky všechny přítomné v dnešní debatě. Já jsem nasměrován tedy téma ochrana půdy a státní správa. Samozřejmě, že jsme i gestorem jako ministerstvo strategie ochrany biologické rozmanitosti a to náramně souvisí samozřejmě se stavem nejenom zemědělské, ale celé krajiny, ale o tom třeba někdy příště nebo později. Já bych tedy stáhnu pozornost v úvodu a nikoho asi nepřekvapím k zákonu číslo 334 o ochraně zemědělského půdního fondu, jež byl novelizován v roce 2015 s účinností od 1.4. A co je důležité říci, že před tímto dnem nebyly řešeny zákonem dostatečně erozní události nebo vůbec terminus technicus erozní ohrožení. Tou zmíněnou novelou byl zakotven koncepčně nový způsob ochrany zemědělské půdy před erozí. Víme, že téměř 60% zemědělské půdy je potenciálně ohroženo vodní erozí. Proč tento úvod a vypíchnutí toho erozního ohrožení? No, má to náramnou souvislost. Myslím, že včera po podpisu panem ministrem Brabcem odešla do legislativní rady vlády takzvaná protierozní vyhláška, která má úžasnou historii, řekl bych šestiletou, nepochybně dlouhou a náročnou. Já se k ní dostanu. Jenom dovolte, abych, a protože vím, že po mně vystupuje pan profesor Damohorský, tak se nebudu pouštět do vyjmenovávání o něch vyhlášek, které taky souvisí a jsou ministerské anebo dělené. Mám na mysli tu společnou se zemědělci již z roku 2009 o používání sedimentů, takže k dalším vyhláškám já se nebudu to rozvádět. Jen dovolte, na úvod se patří, že onoho zemědělského půdního fondu, což je orná půda, chmelnice, vinice, zahrady, ovocné sady, také trvalé travní porosty, rybníky s chovem ryb nebo vodní drůbeže, a dokonce i půda potřebná v zemědělské výrobě je 54% z území. 54% z území České republiky. Jaké jsou orgány zemědělského půdního fondu, tedy ochrany zemědělského půdního fondu? No, v souladu s dikcí zákona jsou to obecné úřady s rozšířenou působností, krajské úřady, také správy národních parků, no a samozřejmě nejvyšší úřad, tedy ochrany zemědělského půdního fondu, je Ministerstvo životního prostředí. Ty kompetence, respektive působnosti, řeší příslušné paragrafy, je to v intervalu 13 až 17, kde ten 17. je vlastně o kompetenci právě rezortu životního prostředí. Já jsem ještě z toho popsat vývoj úbytku, tedy záboru zemědělského půdního fondu v posledních 10 letech. Je to zajímavá časová řada a působí lehce optimisticky, protože z čísel nad 4000 hektarů ročně, to byly roky 2010 až 2015, se postupně dostáváme rok 2018, 1562, rok 2019, 1614, na rok 2020, lehce zase nahoru, 1908, ale je to pořád méně než polovina, jako před těmi 10 lety. Já si to vysvětluji, a nejenom já, ale i odborníci, kteří se zabývají ochranou zemědělského půdního fondu, že je to i ten pozitivní vliv nové právní úpravy, tedy novely a souvisejících vyhlášek. Jak jsem naznačil, protierozní vyhláška, těším se, až bude podepsaná, bude to, věřím, ještě v tomto měsíci.
Pak, když legislativní rada vlády bude pracovat tak, jak jsme zvyklí, ve standardních termínech, ta její historie je skutečně zajímavá. Ona totiž prodělala tři meziresortní připomínková řízení. My jsme ji měli připravenou v roce 2017, nicméně k podpisu nedošlo, bylo blízko do voleb. V 2019 v meziresortním připomínkovém řízení byly tak zásadní rozpory s rezortem zemědělství, respektive se agrární komorou a či zemědělským svazem, že jsme museli dále vyjednávat o obsahu. No a já bych tedy řekl vlastně, v čem je podstata a v čem se vlastně liší od těch prvních dvou nabízených verzí, které samozřejmě my můžeme považovat za velmi kvalitní, protože respektovali to zmocnění ze zákona, tedy jaksi, aby působili celoplošně, aby působili preventivně. Nicméně jsme rádi, že jsme se s rezortem zemědělství a taky těmi jmenovanými nevládními organizacemi dohodli na tom, čemu lze říct nepochybně kompromis. Erozní ohrožení podle vyhlášky se hodnotí podle výpočtu v takzvané protierozní kalkulačce, což zdůrazňuje nepovinná veřejně přístupná aplikace a ta je dostupná v mapové i databázové jaksi formě. Dlužno říct, že v protierozní kalkulačce jsou uvedeny hodnoty jednotlivých faktorů, já je teď nebudu samozřejmě s ohledem na čas vyjmenovávat. No a co je důležité oproti původnímu návrhu, který prostě neprošel, lze říct, že se změnila přípustná míra erozního ohrožení, to je jedna z pozitivních věcí v té protierozní vyhlášce a to je tedy nikoliv 17, ale 9 tun na 1 hektar za rok pro hluboké a střední půdy, respektive z 5 na 2 tuny z hektaru za rok pro mělké půdy. To je velmi, velmi solidní výsledek, toto číslo. V režimu vyhlášky budou postihovány pouze plochy, na kterých byl opakovaně, to zdůrazňuji, opakovaně zaznamenán skutečný případ eroze. Ve vyhlášce je stanovena tedy předpokládané překročení přípustné míry erozního ohrožení a je tam samozřejmě i pobídka k vytvoření plánu opatření ke snížení erozního ohrožení a vlastně kontrolní činnost, kterou budou provádět ORP a bude spočívat ve zjišťování, zda zemědělský subjekt reálně hospodařící dle předem sestaveného plánu opatření ke snížení erozního ohrožení či ne. Já bych řekl na závěr představení protierozní vyhlášky, která by měla být bude-li tedy platná od 1. července, což je náš cíl, tak bude účinná od 1. září 2021, že ten kompromis spočívá v respektování zemědělských dotací a z druhé strany tedy zase ze strany rezortu zemědělství v respektování gestorství, gestce našeho rezortu ve smyslu ochrany zemědělského půdního fondu. Ta zásadní výtka, která těch 6 let se prolínala tím procesem, byla dvojkolejnost, což je tímto odstraněno nebo nehrozí a taky zvýšená byrokratická zátěž. Ta vyhláška je ve svých tuším 10 paragrafech velmi, velmi jednoduchá norma. A poté, co vydáme metodický pokyn, tak bude i velmi a uděláme několik seminářů všem, kdož o to budou stát, hlavně tedy zemědělcům, tak bude velmi pochopitelná a aplikační praxe ukáže, že přinese své pozitivní výsledky. Já sleduju čas a tak dovolte ještě druhou rovinu, tedy a to je dotační politika Ministerstva životního prostředí. No samozřejmě, že to zásadní, co je teď v jednání, je nová společná zemědělská politika. No my jako rezort se snažíme v několika pracovních skupinách jak si motivovat toho hlavního autora, tedy ministerstvo zemědělství a odpovědný rezort. A uvidíme, jak se nám to výstupu podaří. My jak si
V rezortu řešíme nové intervence z tedy uvozovkách našeho operačního programu životního prostředí na podporu protierozních opatření a precizního zemědělství. Mám takový předpoklad, že tam budeme moci dát cca 6 miliardy korun, tedy to je maximum, protože považte na vše, v přírodě a v krajině máme určeno jen 8 miliard. Takže to je náš příspěvek. Nadále bude platit podpora krajinných prvků v zemědělské krajině, tedy všechny aleje, tůně, mokřady, větrolamy, rybníky, a samozřejmě revitalizace toků, tedy velké projekty, operační program životní prostředí a malé projekty dál a posílený významně finančně program péče o krajinu a program podpory přirozených funkcí krajiny, tedy PPFK. Ještě drobná poznámka, teď je aktuální MOD fond, a to je tedy hrazení podpora agro voltaiky, tak tam dodávám, že tedy bohužel musí být vždy, a to je souvislost s dnešním mým tématem, dočasné výnětí. Blížím se k závěru, když sleduji čas. Zemědělská krajina je nadále v krizi. Ty příčiny krize samozřejmě jsou způsoby hospodaření po roce 48. Já vím, že kolegové v panelu to téma, ty příčiny, proč je zemědělská krajina v takové krizi, tak rozvinou dostatečně. Já tady nebudu v tom detailní. Já bych chtěl ale na závěr přece jenom být drobně optimistický. Já vidím zajímavé trendy. Je toho zatím málo, tak jako je málo dobrých příkladů, tak ale existuje chytrá krajina na školním zemědělském statku České zemědělské krajiny, existuje živá krajina na Broumovsku, existuje spoustu skvělých rodinných farem, které příkladně hospodaří a ukazují drobnější zrno mozaiky. A to je to klíčové, aby se mozaika české krajině i v zemědělské krajině stala pestřejší. Úplný závěr. Jak jsem řekl, jsme garantem SOBRu, negativní vliv na biodiverzitu u všech druhů bezobratlých i obratlovců je vážný a doložitelný. Co je ještě aktuální z nelegislativních materiálů, tak tady bych poprosil, abyste zvýšili pozornost, neboť je v mezirezortním připomínkovém řízení takzvaná adaptační strategie, respektive její aktualizace a současně její akční plán. No a mimo jiné debatujeme průběžně taky roky a intenzivně teď právě při dojednávání finálních úkolů v rámci akčního plánu o absenci vize krajiny, politiky krajiny a z mého pohledu nepochybné nutnosti plánovat v krajině. Děkuji. Snažím se být disciplinovaný a děkuji za pozornost. To by byl můj vstup na začátek.